Jo, jako je to ostrý, samozřejmě, že jo, ale týpek kouká, že na tu tabuli je tož iba chyba, aby se tam hovno přidali. Říkám, OK. Jo, počkej. Protože mě donutí tam napsat speciální pivo, nebo plné pivo, silné pivo. Tohle mě sere, vole, ty mě sereš, česká, vole. Jak si představuješ Boha? Český dvojník Marilyna Mansona, majitel pivovaru Crazy Clown a opravdový šílenec. Člověk, který miluje pivo, ale má velké výhrady k české pivní kultuře. Dnes přišel svou odolnost otestovat Jakub Rendl. Tak čau Kubo, já tě tady vítám. Ahoj, děkuju. Moje klasická první otázka, to se ptám všech, jak se na tom spálivým jídlem? Hele, když jsem byl mladší, tak jsem jako měl pálivý hodně rád. Prakticky vždycky jsem přišel někam do restaurace nějaký čínský, ale u nás jako na Chebsku moc jako jiný restaurace ani nebyly, pokud si nebyl turista teda. Tak vždycky jsem tam přišel, jak se mě ptali, jak moc si pálí, jak říkám, jako co nejvíc. No a pak jsem šel jednou do indické restaurace, já jsem fanoušek červeného trpaslíka, že jo. To máme společný, to vím. A teďka jsem si, že jo, objednal vindalu. A paní říkala, bude to ostrý. Říkám, mě to nevadí, já mám ostrý rád. No, a bude to fakt ostrý. Říkám, no tak mi to dejte. No oni tam fakt dělali indové totiž, jo. No, takže jsem si dal jedno sousto. A v tu chvíli jsem začal litovat. No a od té doby jako ostrý jako skoro nemůžu. Mě to normálně tak jako rozsekalo, to je jedno jídlo, že prostě... A tam jsem jako pochopil, to je taký důvod, proč tady mám vodu a ne pivo. Tam jsem pochopil, že jako hláška z červeného trpaslíka, že ležák jako je jediná věc, co rozpustí vindalu, jako není vůbec pravda. A ještě mi tehdy ta číšnice říkala, příště se neskoušejte jako podobat svým oblíbeným hrdinům. Jo, to je rozumné. To bylo rozumný, jo. Dobrý to. Zatím ležák nepotřebuješ. A já přemýšlím, jestli pak nedat nějaké varování, třeba kdyby následovala nějaká starší paní, víš? A teď tě takhle uviděla, tak aby to s ní nešlehlo. Ale k tomu se dostaneme tady tomu. Já bych začal samozřejmě Crazy Clownem, že jo. Já jsem teď pár týdnů, nebo jsme se to tady snažili podpořit, tvoje geniální výtvory, děkuju. No to nemáš vůbec zač, ale možná, kdybys představil, co je vlastně Crazy Clown, co je ten koncept. Co je Crazy Clown? Crazy Clown je, létající pivovar. A létající pivovar, čekám, že taková otázka přijde, tak já ji rovnou odpovím. Dobře, nepřišla by, takže v pořádku. Létající pivovar je pivovar, který nemá vlastní technologii, ale vaříme vlastní pivo v cizích pivovarech. Přijedeme tam, pronajmeme si ho, vaříme to tam s tím sládkem, nicméně prostě receptura je naše nebo moje, záleží, jestli to vymýšlím zrovna já sám nebo s kolegyní. Takže tak. Pak si to pivo stáhneme k sobě do sudu, do lahví, do plechu a prodáváme pod vlastní značkou. Mm-hmm. A vzhledem tomu, že jsme Crazy Clown, tak prostě děláme šílený piva, protože Crazy Clown, tam inspirace, hlavně je to název, jestli ti něco říká David Lynch. Už jsem o něm slyšel párkrát. No. Tak on kromě toho, že dělá filmy, tak dělá i hudbu. A jedno z jeho alb, ta hudba je ta experimentální, a jedno z jeho alb se jmenuje Crazy Clown Time, takže to je vyloženě prostě zaný z toho, vlastně je to experimentální pivovar, experimentální hudba, já miluji všechno experimentální, takže... Tak tu předchozí otázku, na co jsem se měl zeptat, na to bych se nezeptal, ale tohle jsi mi ukrad, jsem ti chtěl zamachrovat, že to vím, odkud to pochází, no tak nic. Tak hele, možná... Kdybys teda řekl, co se vlastně dělo, nebo... No, co se dělo? Hele, já jsem prostě udělal spoustu špatných kroků ve špatný čas. Určitě jako nechci všechno svalit na koronavirus. Kdybych jako
trošku víc, ne trochu víc přemýšlel, kdybych méně věřil tomu, co se říká médiích a tak, tak by to nedopadlo takhle špatně pro mě. Ale prostě bohužel, my jsme měli připravenou tour. Jo, to znamená, že měli jsme připravený tap takeovery. Tap takeovery jsou vlastně akce, že pivovar přijede do hospody, kde nějakých 6, 8, 10, prostě záleží na tom, kolik píp ta hospoda má. A všechny ty pípy obsadí svým pivem. Slávek nebo prostě majitel, nebo někdo prostě z toho pivovaru tam je, povídá prostě k těm pivům něco. Hosté přijdou, vždycky všichni jsou nadšený, že jo, hospodský je nadšený, já jsem nadšený, prostě paráda, všichni se vylejou. No ale to znamená, že musíš mít prostě navařenou prostě jako spoustu jako druhů piv, protože tam jako nemůžeš mít jako o 10 stejných piv, že jo. Takže jako si nedokážu představit některý pivovar, že by to dělali s jedním pivem. Ale i tak by to mohla být docela zábava, jaký vtip. Nicméně prostě jsem to navařil, že jo. Počítal jsem s tím, že až jsem byl domluvený s těma pivovarama, kde jsme to vařili, že jim to zaplatím až potom, co prostě se uskuteční ty akce. Bylo to krásně všechno naplánovaný, akorát asi po třetím dni sedím v té hospodě jedný, koukám na ten telefon a jo, budu zavírat hospody. O 5 minut později telefon. Ano, jo, nebude, rušíte to, OK, další. Rušíte to, aha, jasně. No to což jako bylo pochopitelný, že všechno zrušil. Já bych zrušil. To jenom zjednodušil, ty jsi jako věřil vládě. Jo, byla to blbost, prostě. A mě by zajímalo, jak moc těžké je tě oblbnout, když věříš vládě. No, risknul se to. To risknul a dopadlo to tak, že máš navařený tisíce ano. Jako naštěstí, a nemáš to kde prodat. Naštěstí se jako objevilo pivo v plechu, takže jsem mohl prostě to u nich naplechovkovat aspoň, protože v sudech samozřejmě to je jako neprodatelný aktuálně, takže koreště takovýhle šílenosti, jako je Crazy Clown. Takže naštěstí prostě mám aspoň ty plechy, aspoň to můžu prostě prodávat v těch plechách. A my jsme se to rozhodli podpořit, protože to pivo je prostě kurevsky dobrý. A kdo to nezažil, tak to může ochutnat. Kdo to už ani jako neváháš. Prostě to tak. Jo. A je to dobrý. Takže dobrý. Takže to má dobrý. Je to dobrý. Teď bych šel k tématu, díky kterému asi, pokud tě někdo chtěl podpořit, tak tady asi teďka nasereš spoustu lidí. A to je česká pivní kultura. Protože já vím, že ty jsi česká pivní kultura. To ani neznáš tady to slovní spojení. To neznám. Ne. No, jak vnímáš českou pivní kulturu? Já si myslím, že česká pivní kultura teprve vznikne. Vznikne. Vznikne, protože nedokážu si jako přenést přes srdce to, že česká pivní kultura vypadá ve očích lidí prostě tak, jak vypadá. Jo? A to je taký složitější téma. Samozřejmě my jsme jakože nějaký národ prostě pivní velmoc. Že jo? Máme nejvíc vypitýho piva na hlavu. To je pravda. Máme prostě vlastně nejlevnější pivo. Což tak jako docela spolu souvisí, že jo. Ale prostě to mě je právě jako to, že mě jako mrzí, že se to tak nějak zastavilo na tom, že prostě lidi prostě potřebují do sebe prostě nacpat co nejvíc piva a považují to za něco jako strašně plus. Mm-hmm. Jo, mě třeba baví třeba Belgie, jo. Že byl v Belgii nějaký ty hospody třeba v Brugách, jo, co jsem byl, nádhera, tam mají prostě vyskládaný ty různý styly prostě pivní, teďka ochutnáš, že jo, dáš si tam tu třetinku, ochutnáš, chutná, nechutná, dáš si další, prostě trochu to pochutnáváš, no a pak ti tam přijde Čech a sere ho, že mu dá jenom třetinku. Jo, jako slyšel jsem to několikrát, od různých jako... Ale v tomhle já jsem teda taky Čech, mě to taky sralo teda, když jsem byl třeba v Belgii. Teda. Ale to je prostě, není, to pivo by nemělo být o chlastání, ale o ochutnávání prostě, jo. Samozřejmě je něco jiného prostě, já nemám nic proti mluvit, když se někdo jde vžrat.
Jasně, ožer se, kdokoliv se ožerte, to je jako, není to problém, ale určitě bych to jako nepovažoval za něco nějakého kulturního prostě, jo. Není, to je, je to prostě jenom klasická ožíračka, no, prostě. To s tím jako naprosto souhlasím a to jsou asi dvě roviny, že jo? Jsou jako to prostě dvě roviny, bohužel prostě to český pivo k tomu strašně jako pomáhá. Když přijdeš do hospody v Německu, vlastně kdekoliv prostě, tak tam stojí pivo třeba 3 eura čepovaný. A dobře, tady už v některých hospodách taky, ale většinou je to nějaký speciál, ale tam se budeme se bavit prostě o ležákách. Jen tak mimochodem, já neříkám, že ležák je špatný pivo, ležák je výborný pivo. Sice není český, vymyslel ho Němec, ale OK. Takže české pivo není české. Takže české pivo je vyrobený ze českých surovin a kvašený kvasnicema z Německa, který přivezl tehda Josef Gro z Německa, protože v Plzni bylo pivo tak hnusný, že jim ho vylili tehra na náměstí měšťani. A Plzni tě budou milovat. A Plzni, no Plzni, v Plzni to vědí. Jako. Jo, ono se to jenom tají jako pozbytek republiky, ale Plzeňáci ví. No ale počkej, pivo bylo hnusný. No a teďka zjistili, že oni tam prostě potřebují nějaký, že jo, lepší pivo. Tak se zavali Němce, že jo, protože Němci, že jo, umějí, že jo. Pinklik, že jo, Němec přijel. Že jo, on nebyl zrovna úplně nějaký jako sympatiák, ale prostě přijel, koukl se, že tak máte dobrý chmel, tady máte dobrý slad, já jsem si přinesl tady v kapse kvasnice, samozřejmě nadsázka, že jo, přinesl si ty kvasnice, že jo, vyrobil jim tam skvělý pivo, to byl prostě první český světlej ležák, od té doby tady máme, že jo, Plzeň, a tady tohoto pivo se prostě jako dostalo do celého světa, a vlastně jako strašným způsobem aj zničilo jako aj tu světovou prostě pivní rozmanitost, protože teďka se 70% piva, který se vypije, tak je ležák. Jako, nebo odvození na od tady tohoto stylu. Jo. Ležák. Jo, když se řekne ležák. To řekl úplně tragicky. Ležák. Někdy, když řekneš ležák, tak ležák. Jo, prostě, ale hned bych si ho dal. Jasně, dal by taky. Já se tak těším, až prostě si, až se doma otevřu hospody. Já si dám tu prostě krásně načepovanou, prostě orosenou Plzeň, podchlazenou klidně. Tu německou Plzeň. A není to německá Plzeň, jo, vymýšlá Němcem, to je všechno. A teďka prostě to jako osvěží, nádhera. A mě prostě lidé na nervy, že prostě, když ti přijde někdo do spody, ty máš jako nějakou jedenáctku, je to prostě ležák, je to prostě ten pivní styl, ale někdo ti řekne, no, ale podle české legislativy ležáky až o 12. I když, a hlavně ani vůbec nevidí, co je 12, 11, 10. To jako lidi s tím mají jako strašně problém. Všichni myslí, že automaticky 15 je silnější než 14 prostě alkoholově. Ne? To vůbec jako to spolu prostě nesouvisí. Tam souvisí jako úplně s jinýma věcma. Takže. A teďka ještě jako si vymyslí ještě jaký věci, že silné pivo, plné pivo, prostě co to je? Co to je za nesmysly? Prostě, kdo no to se já tom, nevím. Kdo se v tom má orientovat? A proč se v tom jako hlavně mám orientovat? Já chci, když uvařím pivo, ještě ani moc ne, já se snažím do žádných jako těch krabiček jako se nedostat, jo? Nebo, ale když si koupím nějaký pivo, tak si chci přečíst, co to je. Ne, jestli, a jenže my tady máme 5 nějakých prostě druhů, ale piv je prostě stovky druhů prostě. Já se z toho český blázní legislativy nedozvím prostě, co to je. Tam, protože mě donutí tam napsat speciální pivo, nebo plné pivo, silné pivo. Ne, já chci, buďte si, to je porter, stout, amber ale. A počkej, prostě. Tam musíš podle české psát jako plné pivo, nebo? Já jo, jsem vlastně ty keci nikdy nečet, ale. Když se na to tady podíváš, tak tady multikill, což je čili zázorová Black IPA, tak já, tady je zákonná kategorie pivo tmavé, silné, svrchně kvašené, ochucené, no, tak. Aha, tak to vím spoustu věcí, jo, vím úplné hovno teda. Jo, vůbec jako pivo tmavé, silné, svrchně kvašené může být cokoliv, nemusí to být jenom čili zázorová Black IPA, prostě, kdybych to tam, já to tam ani se nemusel napsat, prostě, že jo, tak, ale tady tohle to tam být musí. To je zákonem teda. To je zákonem, tady ten nesmysl je prostě zákonem. No tak to se u piva ještě zdržíme. Člověče, tahle nějak padá. Ta spadla i jdeme žrát. Teda Grigorimu, jak už můžeme Grigorimu, říct. A?
Je to pálivější než ten mutiky, no. Tak to jsem rád, kdybych to řekl opačně. Asi bychom měli problém. Ale mě by zajímala taková jedna věc. Ty to vaříš snad ze všeho. Nebo jo, no to ti musím říct jednu vtipnou historku. S tím ze všeho. Jednou jsme byli, no nejenom jednou, ale párkrát jsme byli na festiáku v Bratislavě. Mm-hmm, tu jsem ti chtěl říct já, no, tu historii. To jsi chtěl říct ty? No je to, já jsem se tě chtěl zeptat, jestli to je to, jak se vás tam ptal, jo. Že to vaříte ze všeho, ano, a už vám tam chybí jenom hovno. Ano, ano, to jsem právě chtěl říct. No tak jsme toto. No, ta otázka zní, jestli teda se můžeme dočkat od tebe hovnového piva, nebo? To už bylo. Už bylo? No jasný. Ne, tam totiž jo. Nechceš to trošku rozvést? Já to samozřejmě rozvedu, tak přeci jenom stala nehoda, nebo existuje přece jedna věc, která je vlastně hovno a dá se konzumovat. Ok, nechme chvilku diváky přemýšlet. Fyle, co je hovno a dá se konzumovat? Ono to něco určitě bude, co? Ano, ano. Něco s ptákama to bude, ne? Ne, se savcema. Ale nakonec, jako, ono to nakonec vlastně bylo celku normální pivo, protože takovéhle pivo se normálně vyrábí. Je to zase jako oblíbený druh stoutu, takzvaný coffee stout, takže cibetková káva. Jo, nicméně, prostě byl to challenge, jo. Ten, jak jsme byli, že na tom festiáku, týpek kouká, že na tu tabuli, tož iba chybá, aby se tam hovno přidali. Říkám, OK, tak jsme se dohodli, že tak jaký hovno tam můžeme dát? Hele, cibetkou kávu. Takže jsme, jako ještě musím říct, že jsme teda scháněli teda ještě nějakých cibetek, nějakých, co nejsou zavřený v kleci, prostě věc, fakt jako si dávám záležet, prostě dávat tam kvalitu, nebo aby to někomu neubližovalo, tak. Takže jsme prostě sehnali cibetkou kávu, bylo to strašně drahý, byla to malá várka, ale udělali jsme to jen kvůli tomu hecu, prostě a uvařili jsme pivo z cibetkový kávy, no. Ale to není zas tak extrémní prostě surovina. Měli jsme pivo z krevet. Krevetová... S ingoustovým to konce tím, že jo? Se sepiovým ingoustem. Možná si to ještě někdy zopakujem. Už taky kvůli tomu, že určitě chci plechovku z Cthulhu. To pivo se jmenuje Cthulhu. A měli jsme jako krásný obrázek nakreslený Woodym, který právě jako nám nakreslil toho tu potvoru, že jo, toho démona. A fakt se mu to povedlo, takže jako určitě bych někdy chtěl plechovku jako tady s touhletou potvorou, takže to určitě jako si zopakujem. Nicméně jako jo, pivo prostě v pohodě. Měli jsme i šílenější prostě, jako chuťově šílenější věci. Šílenější než pivo z hovna, nevím teda, ale ta cibetka, tá se to. Ale z lidského to neplánuješ. Ne, ujetý to nebude. Dobře, Já bych si rád užil jako to pití. Ale my, když jsme se bavili kdysi o pivu, tak ty jsi říkal, že je spousta jako chyb v těch masově vyráběných a že to je jako... No nejenom masově vyráběných, jako prostě... A že se ti z toho zvedá kufr, tak jaké tam můžou být třeba chyby? Jsou prostě vady v pivě, které prostě nemají co dělat. Oni mají samozřejmě nějaký odborný názvy, prostě nějaký diacetyl, prostě dimethyl sulfid, prostě tyhle ty věci, ale vždycky tyhle ty věci mají nějakou prostě... Můžeš to k něčemu připodobnit, jo? Takže tam můžeš prostě cítit lepenku, můžeš tam cítit dětský zvratky, můžeš tam cítit... Můžu jenom technická. Jakou chuť mají dětské zvratky? Já ti někdy donesu nějaký pivo a... Předpokládám, že nebude tvoje. Ne. Fakt se jako... Já mám prioritu. Priorita na prvním místě je udělat to pivo bez vad. Až potom vymýšlím jako... Ne, vymýšlím, to už mám dávno vymýšlený předtím, že jo? Ale priorita je udělat to bez vad. Takže když tam... A samozřejmě, když tam dáváš nějaký ty věci, tak se může kdykoliv každým tom kroku něco stát prostě v tom pivě. Nějakým způsobem to můžeš prostě zkazit. Je to prostě živý ten, že jo, organismus. Pokud se bavíme hlavně o minipivovarech. A... Zastali jsme se u zvratku, ale no. Pak tam můžou být třeba kočičí chcánky prostě, které jsou podobné černému rybízu. Chuťově. A takže když aromou. Dá někdo do piva černý rybíz příchuť,
tak technicky vzato ty víš, jak chutnají kočičí chcanky. Ano. V ten okamžik. Ano. To je dobré vědět, ale a dobrý, si koupím rybízové pivo. Dobrý je taky vědět to, že pokud náhodou jako uvaříš to pivo, teďka si tam nedal ten rybíz, a tam setíš těch cánky, jak můžeš říct, hele, to je rybízový pivo, jo? Jo, takhle. To je ta druhá možnost, jak se z toho vybruslit. Dobře, takže máme, zatím to vypadá moc hezky, dětské zvratky, kočičí chcánky, je ještě něco takového? Hele, pak samozřejmě jsou takové věci, jako, které jsou jako hodně častý, co je třeba máslo. Máslo je hodně v českých pivech, třeba ale například v českém ležáku je to jedna z těch věcí, která tam být může. Jo, tady tohle ta vada. Ona to je jakože vada, ale prostě do toho českého ležáku zapadá. V Plzni je taky. Počkej, tak to, jakože to chutná jako máslo. Je tam cítit z toho máslo. Tak ale to má logiku, protože chléb je tekutý chléb, tak tam máš to máslo a máš to komplet. Takže máš to komplet. To už něco cítíš? Jo, jako je to ostrý, samozřejmě, že jo, ale si musím počkat, až se to protáhne dolů. Jo, tak to zapiju a čekám nějaký ostřejší otázky. Ale tak já teď přeskočím od toho piva, je to taky to, pak se k tomu ještě možná vrátíme. Ale zeptal bych se stylem, na co jsem se ptal Majka, tak to trošku přehodím. Jsem se ptal, proč se chováš jako kokot, tak bych se zeptal, proč vypadáš jako kokot. Což spoustu lidí napadne. My se známe, tak tady můžu, že? Si to dovolit. Počkej. Ajka přijde ta hudba. Jo, počkej. No, já trochu mlíčka si dám. Mlíčko, jo? Mm-hmm. Doufám, že je bez vat. Necítil jsi tam dětské zvratky nebo... Ne. Dobrý, rybíz? Dobrý mlíko. No, tak... Proč tak vypadám? Proč se tak připadám dobře? To je jednoduchá odpověď. Ty vole, to pálí. Pálí? Ne, tak já bych asi vysvětlil, že ty jsi, jo, fanoušek Mansona. Já jsem fanoušek Maria Mansona, teda... Uvidíme, jak dlouho ještě. No, tomu bych se rád dostal, protože jsme se viděli a já jsem říkal, že bys mohl být český Marilyn Manson úplně. A takže taky jsem jednou dělal reklamu jako dvojník Mansona na sluchátka. To už je těch 12 let zpátky. A je to někde k vidění? No, to bylo jenom v Americe. Jo, takhle ty jenom v Americe. Oni scháněli nějakého Michaela Jacksona a Marilyn Mansona prostě a známý, který mě samozřejmě, protože to je můj známý, jak mě znal, že jo? To tak bývá často. Pochopitelně. Tak mi právě jako dohodil to číslo na tu reklamku. A ty si mě pozvali, udělali jsme nějaký fotky, já jsem držel v ruce nějaký to, vypadalo to, že držím v ruce ten Jack. Jo, Jack, já jsem čekal, že Robertka nebo něco takového. A v hubě mám tu zdířku. A že jako opravdu živej zvuk, jo. A vypadal jsem jak Manson z roku 2003. Prosím tě, kolik máš žeber? Jsi tak jako zasek, že jsem trefil do černého. Jsme žebírkové, víš? Že... Tak se bojím jako říkat nějakou mých žebrech. Já, no, jsou všechny, jo? Jsou všechny, nepočítal jsem. Neskoušel jsi, jestli je to fyzicky možné, mě tak napadlo, ty pověsti o Mansonovi. No, pověsti o Mansonovi takhle vznikly kvůli tomu, že v roce 2001 na koncertech nosil korzet, takhle to říká on, že asi v té době to vzniklo. Ale podle mě to je prostě jako lidi vidí nějakou prostě kreaturu, takové Manson, tak prostě mají takovýhle nějaký, nebo já, mají prostě představy, že ten člověk prostě je normální, ale což Manson asi není teda. Já vím, že se k tomu dostaneme, ale nicméně prostě ne, Manson si nenechal vyoperovat žebra, aby si ho mohl vykouřit. Tak. A ty taky ne. Já taky aby ne. Jsme to smetli ze stolu. A ty teda... stačí dělat jogu. A teď, co je teda, co bys řekl na tu aféru? Teď je aféra vlastně s ním, že zneužíval svoje partnerky a tak dále.
Takhle, je to strašně se to ve mně pere, protože furt jako přece jenom je to člověk, který, jak jsem říkal, mě strašně jako ovlivnil, inspiroval a celou dobu jsem ho považoval, asi já i považuji stále za inteligentního, chytrýho člověka, který má prostě jako zajímavý, dobrý názory. Když člověk se jako koukne na nějaký rozhovory s ním, tak nemůže, normální člověk jako nemůže po tom jeho rozhovoru říct, že ten člověk je debil prostě. Prostě je to inteligentní člověk. Nicméně prostě, když se jako začí provalovat tyhle ty věci, tak jako už ho nedokážu jako, samozřejmě je tady furt to, že... A teď je to pravda nebo? Je to pravda nebo to není to pravda, že jo? To je otázka, nicméně vzhledem tomu, jak moc ho mám jako nastudovanýho, jestli tak dá říct, prostě já mám, že jo, přečtený všechny možný rozhovory s ním, vím prostě o nějakých klipech, který prostě vyšly, pak byly stažený, prostě viděl jsem je, například klip k písnice Running to the Edge of the World, kde během poslední čtvrtiny toho klipu tam prostě mlátí herečku, která vypadala jako jeho tehdejší přítelkyně, která ho teďka právě zrovna obvinila z toho, že ji prostě zneužíval a že prostě někde zavírá, nutili se řezat prostě, taky je řezal, prostě nutili brát drogy prostě, fakt byl jako hodně drsnej, no a... nějaký ženský prostě držel zbraň u hlavy, prostě tady ty věci. No se a tvůj prostě... názor teda? Když ho tak znáš, jako máš to všechno načtený a to pár let ho sleduješ, mají ty ženské pravdu? Já si bohužel myslím, že to je pravda. Já si bohužel myslím, že to je pravda a strašně mrzí reakce, jako zase prostě už jsme u těch Čechů. Já na jednu stranu, jako já mám Čechy rád, já jsem jako v České republice rád, já jsem prostě Čech, jasně, ale prostě jsou věci, ale dokážu prostě jako být kritický, i sebekritický a strašně mrzí, když potom jako vidíš, že tady si někdo stěžuje, prostě tady někdo prostě je schopný prostě vyjít na tu veřejnost a říct, že já jsem byl zneužívaný a najednou jak si přečteš ty komentáře těch lidí a tam čtou prostě jenom, no jo, tak se nedív, koukni se, jak vypadal ten člověk, jako si čekala, že ti donese kytky nebo co. Jako ty vole, je rozdíl mezi tím, jestli si tady s někým budu užívat se do maso sex a mezi tím, jestli mě tady prostě někdo bude fakt jako brutálně zneužívat a dělat něco proti mojí vůli prostě a totálně jako mě zničí. On ty ženský jako fakt, tu Evan Rachel Wood konkrétně jako tu fakt jako úplně zničil, jo. A jsou to, neříká jí to jenom prostě ženský, říká to i prostě kytarista, ten Wes Borland, co hrál u něho prostě, a všechny ty prostě, když bych si to bychom tady byli nadlouho, ale když bych si to všechno pospojoval, všechny ty věci tam jsou, tak ti dojde, ty vole, že a to je asi fakt pravda, ty vole. Je strašně těžký s někým takhle mocným, jako je prostě Manson, kdo má za sebou prostě takovouhle obrovskou prostě mašinérii prostě právníku a tak, tak s něčím takým vyjít na povrch. To tě prostě z jednoho člověka to tě sejme, jako když ti pak jako ještě vyhrožou a tak, to nejde prostě jen tak prostě vyjít a říct, on je zneužíval prostě. A je to prostě k těm lidem nefér. To já jsem rád, že jsi to tak jako obhájil, protože my jsme domluveni, že tam bude titulek český Marilyn Manson pod mým videem, tak to tě pak, až tě někdo takhle na ulici potká, to budou mít velkou radost. Dobrý to je, ne? Teď já nevím, já už to asi nepoznám. Já cítím, že to pálí, ale čekal jsem, že to bude pálit víc. Tak pro jistotu dáme tu druhou. Tady myslím, že už jsme to trefili. Teď se dostaneme, když už ses tak rozvášnil, k mojemu klasickému tématu, které se jmenuje Co tě sere. A to víš, že to je, kdy můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Tak pojď. To sere, ty vole. Spust to na mě. Ale to by ten díl měl mít jako pár hodin, ty vole. Tak víš co, já to trošku nasměruju, protože vím, nebo mě by... Tohle mě sere, vole, ty mě sereš teďka, vole. Tak víš co, tak než se rozdýcháš, jak třeba vypadá, když jako hospodský žádáš o podporu? Protože já vůbec nechápu ten proces, nebo co jsem slyšel, tak mně to přijde jako úplně zcestné. Ty máš tu klávesnici, ty máš tu myš a jáš. Takhle to vypadá. Ne, to je prostě strašný, to je...
No, tam je vyloženě vidět, že se snažili to udělat tak, aby jako co nejméně lidí se k tomu prostě jako dostalo. V půlce toho procesu ti začne jebat. Ve tři čtvrtě jako to začíná zdávat. A kdo se dostane jako na konci, tak ten jako vyhrál, jo. Teďka jsem byl jako strašně překvapený z toho, že tak kromě toho, nebyl jsem překvapený z toho, že to bylo pozdě, ale teďka se vlastně mělo žádat třetí vlna toho nájemního. Co se tam jako děje. Teďka jsme žádali vlastně o pomoc nájmu. To je docela jako, to člověk jako docela potřebuje. Když jako má zavřeno, že jo. A první vlna, já jsem to jako řešil, teďka prostě fakt nesmyslný, prostě píčoviny, co tam prostě musíš jako řešit, teďka musíš majitelům posílat prostě nějaký papír, co oni musí někde potvrzovat. Zároveň prostě ty jim dáš jako potvrzení, že si zaplatil ten nájem, ale stejně zároveň ten nájemce ti musí dát jako to, tím taky musí dát to potvrzení ještě, jo. Víte, že ty máš tady dvě potvrzení, které vlastně říkají to samý, ale OK, jo. To je česká klasika. Vyplnil jsem to poprvé, vyplnil jsem to podruhé, je to vlastně úplně ty samé informace. Oni už to tam prostě mají v tom systému, oni to všechno vědí, stačilo prostě jenom jako kliknout, stačilo jenom jako napsat, že stále jako tady jsem, stále ještě jsem v tom nájmu, halo, ale oni asi jako to vidějí, jako chápou, oni to asi vidějí tak, že ty lidi, ty hospodské nemají co dělat, že jo. No tak můžou si jít doma u počítače a... Nemáš do čeho píchnout, prosím tě. Přesně, nemám do čeho píchnout, jo. Teďka jsem byl právě překvapený, že ten třetí, že u té třetí vlny jako... To jsem jako nevěřil vlastním očím, než já jsem jako klikl, on jsem tam skopírovalo teda jako, to jsem byl překvapený. Ne, až takhle, až jsme takhle. To dopracovali. Sice jako furt nechápu, jako proč se to jako má kopírovat, proč to prostě tam jako, když už v tom systému je, tak proč to prostě jenom nestačí jenom zmáčknout, že požádat znova. Ale OK. No, protože nemáš co dělat, oni se tě snaží zabavit. To je taková volnočasová aktivita teďka. No a teď bych teda přešel k tomu, kdy už začínáš pomalu mluvit. K tomu tvému pohledu na tady tu problematiku, tak těch hospodacích cípnost. Já naprosto rozumím těm hospodským, který prostě do tohohle toho jdou. Prostě je to, my jsme všichni zoufalí. Jo? Někdo je zoufalý víc, někdo je zoufalý míň. Někdo prostě klepe prostě z posledního a ty lidi prostě jsou v prdeli. Jsou to samý, je to fakt jako depresivní něco takového prožívat. Já jako určitě nezávidím lidem, kteří prostě tady tohoto řešit nemusí, ale prostě jako buďte rádi, že to prostě řešit nemusíte. Je to prostě jako fakt na hlavu. Teďka prostě celou dobu řeší, že tady fakturu musím zaplatit, tady další fakturu. Teďka nemám jak... Co budu dělat, ty vole, jak dlouho to bude trvat, nevíš, prostě vláda, vole, tady něco říká, nějaký sračky prostě, není schopná prostě za celý rok do piči, nejsou schopný s tím něco normálního, inteligentního udělat. A furt se tady plácáme v nějakým prostě nepochopitelným stavu, kdy jsme schopní furt jako zvyšovat ty počty nakažených a zemřelých. A zároveň jsme jako všichni zavřený, ale furt stejně se něco, já nevím, jako, ale já jsem, to je jenom můj názor, já nejsem odborník, jo? Já nejsem žádný, jak se jim říká, epidemiolog a nic takového, ale já si prostě myslím, že prostě se to mělo už na začátku někdy, prostě když začíná ta druhá vlna, tak to prostě měli zavřít, ale jakože všechno úplně natvrdo, prostě nikoho nepouštět z baráku třeba 14 dní nebo 3 týdny, měsíc, prostě fakt to jako zavřít, aby prostě jsme donutili ty lidi prostě zůstat doma, teďka prostě ti, co mají ten covid, tak prostě si tím projdou a aby se prostě nepotkávali, ale teďka prostě ty lidi, oni prostě jako jsou všichni zoufalí, teďka já bych tady do toho prostě nešel, jako do toho otvírání, protože prostě si myslím, že to je bezohledný, protože takhle, ale to je těžký říct, ne bezohledný. Ty jsi na jednu stranu jsi prostě člověk, který je absolutně v prdeli, který prostě mele z posledního a doufá, že prostě se a chceš prostě zachránit ten poslední kousek toho života, prostě co máš a doufá, že to nějak prostě doklepeš, když už jako začínáš vidět pomalu to
světlo na konci tunelu, který to jako by měla být vakcína, která furt jako ještě tady není a teďka pár jich tady máme, ale furt se jako nikomu nepíchá, protože nejsou jehly a nikdo to neumí vyřešit, ale prostě na druhou stranu prostě ty víš, že do tí hospody ti tam budou chodit lidi, kteří prostě jsou, který mají v piči. Já prostě přijdou a to je na tom covidu ten nejhorší, že prostě nevíš, jestli to máš. Takže jsou lidi, kteří jsou prostě bezpříznakoví a pak prostě to můžou někomu dát a ten člověk prostě může zemřít prostě. To je na tom prostě to nejhorší. A já bych prostě do toho nikdy nešel, protože furt si nechci mít prostě na svědomí ty lidi, kteří prostě kvůli tomu, že já jsem otevřel hospodu, to je ještě druhá věc. Taky tam můžou přijít a můžou nakazit mě, můžou nakazit prostě Tinu, že je vlastně druhá polovina Crazy Clowna, že jo, jsem jí tady ani nepředstavil. A můžou nakazit prostě naší Marušku prostě, což je prostě naše brigádnice. A najednou prostě jsme skončili tak jako tak a už jsme úplně v prdeli. A nemohli bychom ani rozvážet, nemůžeme už v tu chvíli nic prostě, jo. Takže to, že tady někomu rozvezu tady pivo a burger prostě tady před dveře, tam mu to dám, tak tam jako toho... No, ale a to jsme se trošku dostali od toho dál, ale mě tam, ty jsi tam třeba řekl vakcínu a že se na to spoléhá. Máš vakcínu? Člověče, nemám, jako běžně ji nosím sebou a tak si ji vždycky píchnu před rozhovorem, ale já si třeba myslím, že to je takový, jako že se teďka upínáme k něčemu. No, já ale jsem si třeba o tom čet jako ty jejich studie. Co oni, žádné jako články z Ruska nebo z Ameriky, prostě to, co oni, a v to podstatě rád, tam je jedno velké, nevím, že na 90, nebo nebudu říkat procenta, a na velkou část těch jako otázek, co tam jsou ty vědecké, tak tam je jako nevíme, nemáme dost informací. A můj odhad je, že to jednak bude samozřejmě velký průser, bude to velký tunel, a já třeba osobně si myslím, že ta vakcína jako nebude to spásné, jako na co se tady... Jako co nás z toho vyvede. To si myslím, že teďka všichni tak jako slepě jdeme za tím světlem na konci tunelu, ale podle těch lékařských dat to úplně jako nevypadá. Já ti jako na to řeknu jedno slovo, nevím. No a jo, jasně. Já nevím, ale prostě potřebuješ mít nějakou tu mrkev před sebou, prostě za kterou jdeš, protože jinak jako se můžeš vestřelit do hlavy a už nemusíš dělat nic, že jo. Dobře, hele, ale ještě teda, protože jsme to tak jako zamluvili, je teda něco, co bys řekl, jedno z těch všech témat, co tě sere ještě? No teďka mě aktuálně prostě nejvíc sere prostě chování vlády. To mě prostě sere teďka nejvíc. Sere mě jako spousta jiných věcí samozřejmě, ale tohle to mě jako sere prostě nejvíc tak, že házej vinu na ostatní prostě a přitom nejsou schopní prostě tak jako nic zařídit nějak, aby to jako fungovalo oni. Jako. Je to jejich věc, je to jejich úkol, je to jejich chyba prostě. Když samozřejmě největší chyba je to Číňanů, ale... No, tak samozřejmě, tam z těch jeskyní tam vylétávají ty věry, víš? Na prvním místě je Čína, na druhém místě je i naše vláda. Tak. Hele, mě by zajímalo... Co je největší debilita, jakou si kdy v životě udělal? Začal jsem podnikat. Hezky řečeno. Je to zároveň nejlepší věc, co jsem kdy udělal. A zároveň je to největší debilita. A... Mě je teplo. Je to zmohlo, co? Zahřeje to takhle. Neříkali jste náhodou, že mi tady bude zima za chvíli. Máme takové jedno pivo, na které se mě hodně ptají lidi. To je Mr. Kubelík pivo. Jak to s ním vypadá? Jo, ono to je vikingské pivo, ono to mě, ne, to mě vždycky není, opravuješ. Ne. Mě vždycky opravuješ, já tomu říkám vikingské pivo. Ty že tomu říkáš pivo, vikingské ano. Pivo a není to pivo, je to melomel. Ano. Trošku, no tam, mohl by se jaký lidem vysvětlit, jako jak to vzniklo, jakým způsobem jako jsme přišli na to, že to uděláme. Nebo spíš, jaký rychlosti to bylo? To byl tak jako během hodiny, kdy jsme... Ne, to byla chvilka. Během hodiny, kdy jsme řekl, že to nestíháme, že to nestihneme, že bych chtěl to pivo. Melomel. A pak jsem mluvil se ženou a ta řekla, že by to byla šance jako si to nechat ujít, jako, že by to byla škoda. Tak jsem volal ještě zpátky za 40 minut a
ty jsi řekl, že teda jo, že máš jen napravdu, takže... No a bohužel jsem to jako úplně nedomyslel, jako to bude samozřejmě, ale bylo tam, že si tam dával, že to je do půl roku. Tam jako je problém, že Melomelo prostě není pivo. A Melomelo je to vlastně... Pivo si vyrábí, že ze sladu, zkvašený slad, no slad, prostě sladina. Melomel se dělá prostě z medu. Tím pádem prostě to nemůžeš jako nazývat prostě jako pivo, protože tam není ani zrnko sladu. To je toto vikingské pivo, protože medovina, chápeš, to je pro tebe, jedna a jedna. Pro tebe to je, to uděláme nový pojem, vikingské pivo. Vikingské pivo, no ale pak jsem zjistil, že prostě pivovary jako mají jako nějakou prostě legislativu, tohleto, tamhleto, že mají povolení vyrábět pivo. Ale tady to není pivo. Jo, a to je ten problém, že teďka řešíme právě, protože některé pivovary jako nějaký ty povolení ještě jiný mají, takže řešíme, jak to vyřešíme, prostě jestli to budeme vařit někde jinde a kolik se to uvaří, protože ty si vymyslel prostě tři různé verze prostě, což je prostě jako šílený, protože v tu chvíli musíš navařit prostě tři velké várky prostě. A místo jedný prostě, jo, a to je prostě taky trošku jako složitý, ale jako dostane se k tomu, samozřejmě, jo, makám na tom. Já jsem jenom chtěl říct, aby jsme jako divákům vysvětlili, že nesedíme doma na prdeli a... Jako, já to aktivně řeším, obvolávám prostě pivovary, prostě... Ale tam nějaké komplikace s tím, že to není jako pivo. Ano, a řeším právě, jako snažím se jako najít nějaký menší pivovar, než ve kterým teďka vaříme, protože... Teďka prostě nechci dělat nějaké jako větší množství a scháním a nějaký včelaře, který by mi prodali prostě nějaký jako dobrý med. Nechce se mi chodit prostě do Makra a koupit ten nejlevnější med, který se tam jmenuje ten pekařský med. Prostě nechci, já chci, aby to mělo nějakou dobrou chuť, takže chceme, aby to byla taky kvalita. Ano, to je vždycky toto. Jako takže priorita u mě. Proč já to říkám, aby prostě lidi věděli, že jako na tom se maká, ale že vlastně chceme, aby jste nám dali ještě chvilku čas. A chci, aby to chceme, aby chceme, to aby to bylo co nejlepší. Prostě. Tak, to je, jako cíl, to je ten důvod. Tak schoříme spolu. Já to mám i bez štopky, takže já to tam pošlu celý rovnou. Tak příjemnou smrt. Já to nechci sníst celý. No to bys ale měl. Hele, jako minimum je půlka, jo, ale většinou to už tady jí všichni celý. Já vím, ale ty vole, já jako moje jako úplně vnitřnosti na to nejsou. Ale jako... jí to zhruba takhle, jo. Kousal bych to rychle. Já jsem udělal tu zásadní chybu, se kterou varoval Mikuláš Tuček. Že to nesmíš vdechnout. Já to udělal taky, ne? Hele, já ti klidně můžu dát moje, já jsem se ho ještě nedotkl, jestli chceš ještě. No, já tady mám posledních pár takových otázek, třeba, jak si představuješ Boha? Jak si představuji? Já si Boha nějak nepředstavuji, Bůh prostě... Je mi teplo. Teplo bývá v pekle většinou. Ne, pekle je zima. Ne, peklo ani, nic není prostě, to po smrti je prostě bezjedná prázdnota, to má prostě, Bůh je jenom prostě šidítko prostě. Ne, já jako nemám nic proti tomu, že lidi věří v Boha, já v něj nevěřím, fakt ne. A teďka mi to vrací, vole. Máš boží trest přímém přenosu. Já nemám nic proti tomu, že lidi věří v Boha, ale nechci, aby mi to kurva někdo spal prostě. Aby mě někdo prostě nutil něco věřit, aby někdo ovlivňoval můj život tím, že on věří v nějakou nadpřirozenou pohádkou nebo nějakou, já to nechci urážet vůbec. To je jako zase, to je dost nefér vůči těm lidem. Ale prostě nechci, aby mi ovlivňoval život. Mě líto třeba i Poláků prostě, těch normálních prostě, teďka co se tam děje s těma potratama. Tam je teďka veselo, no.
co se tam prostě děje s těma potratama a tak, prostě je to jako jenom kvůli tomu, že nějaká skupina lidí věří v to, že je tady nějaká prostě postava, která tady ovlivňuje prostě dění, nebo nějaký prostě, já bych to asi vyjádřil normálně líp, ale teďka se omlouvám, ale nemůžu se jako úplně vyjádřit tak, jak bych jako úplně chtěl. K tomu já ti jenom tam do toho skočím, já bych tomu doplnil, že mně to přijde jako teda neuvěřitelná prasárna. Nechápu, proč jako Česko ještě nenabídlo jim nějak jako pomoc tady, že u nás můžou přijet třeba. Mně tam přijde největší prasárna na tomto, že o tom jakoby rozhodujou chlapi. A já si myslím, že do tohle my se vůbec nemáme co plést. To si mají prostě rozhodovat ženské. Protože jako my jsme u toho chvilku na začátku, podle výdrže jak kdo, jako, ale tím to jako stačí pár vteřin, že jo? Já to vím, já jsem to měl, když moje žena byla těhotná, tak jako i když jsem byl třeba s ní, tak to prožívala všechno ona, jo? Takže jako, no promiň, ale to jsem chtěl říct svoji myšlenku a teď... Hele, já... Víš, jak je to s tou pomocí, jo, u nás. Nevím, jestli si nedávno četl to, jak nám nabídli Němci pomoc a ten náměstek ministra řekl, že když my tu pomoc přijmeme, tak když oni ji pak budou potřebovat taky, tak my jim ji budeme muset poskytnout. Jo, to je super důvod, proč někomu jako... Proč někomu jako nepomáhat, jo. Tam to bude chtít vrátit, ty vole. Proč od někoho nepřijmout tu pomoc, jo. Prostě jako asi evidentně někomu se jako nechce nikomu tu pomoc poskytovat v žádném případě, tak to jako je. Ty ve večtějka se jako... Nicméně, jak říkáš, prostě tohle je prostě na ženě. Je na ní i to, aby se jako domluvila s tím partnerem prostě. Jako a zase ty vole, jsme tady dva chlapy, který se baví o tom, že co jako ženský vole. Já si myslím, že tohle téma jako by jsme vůbec neměli prostě rozebírat. No to už, a ještě se vrátíme k tomu pivu, to mě jako mě dostalo, že prostě někdo vymyslel pivo pro ženský vole. To ani nevím. Stojí to víc peněz, je to v pěkný láhvi, ale je to naprosto průměrný prostě ležák. Je to jenom prostě, protože... V čem je to jako special pro ty ženské? Jako? Aby se nestydila si to jako dát někde ve společnosti, prostě postavit si to jako na stůl. Jako, že někdo měl pocit, že ženská si má strach si jako toto, jo. Postavit pivo, ty vole. Jo. Já si jako to by myslím, bylo, to je dost smutný, jestli je to smutný, žijeme prostě v takového. Já teda ne, moje žena se nebojí si postavit pivo, ale ta už ho neměla ani, nepamatuju. Ale... Já si myslím, že by prostě každý měl dělat to, co chce, dokud někomu neubližuje prostě. Takže teďka mě sere, ty ubližuješ mi, vole. Já ti ale neubližuji. Ne, já vím, víš, jak to myslím, prostě dokud prostě někomu jinému neubližuješ, tak si prostě dělej, co chceš, ty vole. Hele, já mám jako spoustu otázek, ale už se dostaneme k jenom k pár závěrečným. Na tohle se zeptám, na jakém nejděsivějším místě jsi byl? Děsivý prostě pro mě, to je jako složitý říct, co je děsivý, když já jsem se odmala, prostě mě odmala pouštěli prostě horory, vole, jakýho... Fakt, jo, to bych do tebe neřekl. Frankensteina prostě. Promiň, máš pocit, že se na tobě ty horory nějak jako podepsaly třeba? Na mě se podepsaly jiný věci, tyjo. Porno ve třech letech a takový. Jsem bohužel viděl taký věci a tak. Chceme a... tuhle pandořinu skříňku otvírat? Ne, ale, jako, ale ne, to byl vtip spíš. Že já jsem chtěl jako ještě tady navázat tyjo, na Pornstar, tyjo. Ne, jsem... Ano, to je pivo, co jsi dělal z Lady D, že jo? Ne, že jsem to dělal z Lady D, ale ona je tváří toho piva. Mě to dělá strašně... To pivo jsi dělal ty a pak, co jsi dělal z Lady D, to už je vedlejší. Já rád, jako, tady o to, že já rád jako, navazuju spolupráci mezi obory tam, kde prostě jako to normálně jako člověk jako je nehledá, že prostě pivo a... Horrorcore, jo, Sodoma Gomora, Hrozník, pivo a pornoherečka. Ještě se rychle vrátíme k tomu, co mě sere. Nasrali mě strašně lidi, prostě když jsme udělali tu spolupráci s Lady D, což je jako mezi náma jako milá holka a jako hodná, dobře jsem jako s ní jako spolupracoval. ale prostě pak ti jako začnou psát lidi prostě na Facebook,
jak si to můžete dovolit? Jak si můžete prostě jako dovolit tady prostě jako spojovat se prostě s něčím takým, jako je porno? Pak tam ještě byli schopní prostě jako vypsat, co ta holka dělá v těch videích. Takže ty, on si tady někde honil, vole, od sasa, vole, u toho, kouká na to, vole, ale má problém, vole, že já se s ní jako, já jí dám, vole, na to, na etiketu nebo na plechovku, vole. To je prostě tady to pokrytectví neskutečný prostě. Většina chlapů prostě na to kouká. Řekněme si to na rovinu, prostě to tak je, ale taky vtipný na tom je, že ženský s tím problém neměli. Jo, fakt, možná jedna si stěžovala, ale vždycky to byl chlap. No hele, no my půjdeme do posledních dvou otázek, no, které jsou klasické. První je, co bys skázal hejtrům obecně? Hoďte se do klidu a ještě do prdele. OK. Můžu podepsat a úplně závěrečná, co bys naopak vzkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty. Běžte do toho, ale přemýšlejte dopředu, jaký kroky uděláte. Já jsem těch kroků pár udělal špatných, na druhou stranu jsem se z nich poučil. Mám teďka úplně jako jiný přístup, naučil jsem se z toho něco, vím, jakým směrem teďka půjdu, vím, co budu dělat, pomohlo mi to. Vlastně paradoxně, sice pokud to přežiju, tak mi to pomohlo, ale určitě bych byl rád, aby ty lidi prostě se snažili prostě těch cílů dosáhnout, těch snů, protože to je to nejlepší, co prostě člověk může udělat. To jsou krásná slova na závěr. A nežerte čili papričky, vole, jaká celý je. Jen je žerte. Hoří mi, vole, žaludek do piče. Ale já tady mám pro tebe vzpomínku. To je moje omáčka. Děkuji. To si pak můžeš, až to z tebe vyjde, tak třeba za měsíc si dát jako vzpomínku. A poslední ještě věc, protože jsi to absolvoval, tak teď můžeš vzkázat, zpromovat, co uznáš za vhodné. No, v tomhle stavu se mi dobře promluvil. Já jsem taky jaký skrčený teďka. No, vypadá, že to s tebou celkem zamávalo. Jako. Jako samozřejmě bych strašně rád zpromoval to, aby si lidi koupili moje pivo, protože to teďka kurva potřebuju, ale byl bych prostě jako rád, aby lidi prostě celkově se dívali na to pivo. Tam vlastně teďka můžu mluvit tam, že jo. Prosím vás, dívejte se na pivo jako nápoj, se kterým je strašná práce. A není to jenom něco, co prostě do sebe vylijete, prostě za půl hodiny to vychčijete tamhle do hajzlu. A prostě se z toho ožerete. Já bych prostě rád zpromoval pivo jako takový. Kupte si jakýkoliv máte rádi, ale prostě vychutnevejte si to. Nekupujte si to kvůli tomu, abyste se ožerali, ale kvůli tomu, abyste si to užili. Tak to jsou krásná slova na závěr. Já už bych to jenom zavřel, že pro ty, co chcou Crazy Clowna, tak tady jste mohli vidět, že je to fakt šílenec a že to prostě není žádná póza. A to pivo je fakt dobrý. My z toho nemáme ani korunu. Fakt jsme chtěli prostě podpořit kámoše, takže pokud to chcete, tak to kupujte. Děkuju. Díky.